Drazí přátelé, dobrý večer. Dnes opět můžu vám sdělit, a to jsem velice rád, nějakou dobrou zprávu konečně. Nějakou dobrou zprávu ze Středního východu. Jak je známo, ve Středním východě, v Sýrii, konkrétně se bojí od roku 2011. A tenhle ten boj, který byl provokován především Tureckem, Saúdskou Arábií a Katarem, stalo víc než 450 tisíc lidských životů. A donutil ten absurdní boj, aby víc jak 8 milionů lidí opustili svůj domovy. A konečně přichází z této oblasti dobré zprávy. A to, že v minulých dnech odcestoval zmocněnec Baracka Obamy, Brett McCourt, v doprovodu s zmocněncem francouzského prezidenta Hollande a zmocněncem britského premiéra Camerona a s vysokým důstojníkem Pentagonu do kurdské oblasti. A tam jednal s kurdskými ozbrojenými silami, jak dál postupovat společně. To jsou ty kurdské ozbrojené síly, o kterých Turecko mluví stále jako o teroristech. Tím Brett McCourt chtěl též demonstrovat, že tyto kurdské síly, Spojené státy, Francie a Velká Británie, nevnímají jako za teroristické síly, ale jako ty pravý bojovníky, kteří bojují již druhým rokem proti Islámskému státu. A po té návštěvě ta pomoc ze strany Spojených států, ze strany Francie, ale i ze strany Velké Británie právě těmto kurdským bojovníkům zdvojnásobnilo. Dnes už ty nejsou jenom americké letadla, která pomáhají kurdským bojovníkům, ale to jsou i francouzské letadla, ale i letadla z Velké Británie. A jenom díky této spolupráce kurdské síly můžou postupovat ve svém boji velice účinně proti Islámskému státu. Proto patří Spojeným státům, Francii, ale Velké Británii náš velký vděk a dík. Děkujeme.